Dobrý den, dámy a pánové, tepličtí fotbalisté nastoupí tuto neděli proti Bohemians 1905. Na toto utkání se ovšem nechystají pouze hráči, ale také gepardice Jane, pro kterou je to velký souboj s pražským Klokanem. V neděli vás teda čeká Bohemka, na co se budete muset přichystat? Za prvý velmi těžký soupeř, velmi agresivní, velmi dobře bránící, s rychlýma přechodama, s velmi dobrou organizací hry, disciplínou a samozřejmě také na to, že se máme za co omlouvat po dnešním výkonu svým divákům, takže čeká nás to hodně. Klokani venku získali sice pouze bod, ale v posledním utkání na Spartě dlouho vzdorovali. To je pravda, já myslím, že jim chyběl kousek tomu, aby v tom utkání byli úspěšní, měli několik výborných situací a bylo by chybou, aby jsme jakkoliv podcenili. Tak teď vás čeká Bohemians 1905, tím se venku moc nedaří, vlastně mají pouze jednu remízu z těch 7 zápasů, takže na co se budete muset připravit? Že mají jednu remízu nebo jedno vítězství, to je úplně někoho nezajímá, prostě je to zápas, od 0-0 začíná, my prostě musíme od toho přistoupit trošku jinak než dneska, prostě musíme to prostě domácí utkání zvládnout na 150%. Ona ta bilance až tolik nerozhoduje, to se ukázalo vlastně i na Spartě, kde Bohemka hodně dlouho vzdorovala. Přesně tak, to prostě vůbec nerozhoduje, nějaký statistiky na to já vůbec nekoukám a ani myslím si, že celý tým na to nekouká, prostě budeme chtít jít vyhrát a musíme ten přístup trošku vyhodnotit a jít do toho trošku jiným než dneska. S Bohemkou pravidelně jezdí hodně fanoušků, takže by mohla být na Stínadlech velmi dobrá atmosféra v neděli. Tak doufám, že ta atmosféra bude dobrá, protože dneska atmosféra určitě dobrá nebyla. Samozřejmě my jsme k tomu nepřispěli, ale ani diváci tomu nepřispěli. Na co se teď připravit na Bohemku? Té se venku až tolik nedaří, ale naposledy na Spartě dlouho vzorovala. Tak Bohemce se určitě ještě vrátíme, že se k ní prostě něco řekneme, ale určitě nás bude čekat podobný soupeř jako dneska. Budou hrát za zabezpečení defenzivy a určitě budou chtít hrát trošku víc jakoby na breaky. A s tím jsme tady připraveni na to, prostě se mězí každý takhle hrát a to prostě není žádná výmluva. My musíme hrát prostě od začátku a ne dohánit všechno ke konci a zkusit taky někdy dát branku v prvním poločase a ne se honit prostě u konce, když už dochází síly a prostě vyhrát musíme. S Bohemkou jezdí pravidelně hodně fanoušků, takže by mohla být Stínadla více naplněná a především lepší atmosféra. Tak snad, mohlo by to i pomoct fotbalu, vlastně i hráčům se hraje trochu líp, když prostě slyší ty fanoušky, jak je ženou dopředu, když musím říct, že dneska byla i ta troška, co tady byla, prostě byla výborná, hnali nás dopředu všechno a my jsme převedli takový výkon, takže určitě se budeme chtít ospravedlnit hned tím dalším zápasem. Velmi pečlivě bere přípravy na nedělní duel s Bohemians 1905 také teplický maskot gepardice Jane. Ta svůj souboj s pražským Klokanem v žádném případě nepodceňuje a proto v týdnu pravidelně vybíhala z stínadelské tribuny, skákala přes žlutomodré švihadlo nebo posilovala pomocí kliků. Na pořad dne přišel také trénink střelby nebo penalt. Gepardice doufá, že se bude moci v neděli společně s diváky takto radovat.